Vítejte v Neurex LG, kde ke zdraví přistupujeme celostně. Spojujeme odborné zkušenosti, moderní medicínu i inovativní přístupy, abychom vám poskytli péči, která vnímá člověka jako celek. Jsme vašimi partnery na cestě ke zdraví. Pojďme ji projít společně. Jen na vás, kam až spolu dojdeme. Podstatným benefitem naší ambulance je úzká spolupráce lékařů s fyzioterapeuty, kteří pomáhají nejen pacientům, ale také vrcholovým i amatérským sportovcům. V Neurex LG vnímáme zdraví jako rovnováhu těla i mysli. Proto v naší ambulanci najdete také službu soukromého psychologa. Součástí naší péče jsou vitaminové infuze. Využíváme také akupunkturu, osvědčenou terapeutickou metodu vycházející z principů tradiční čínské medicíny. V léčbě bolesti využíváme rovněž kolagenové injekce. V naší ordinaci disponujeme také moderními přístroji a můžeme tak pacientům nabídnout EEG, EMG i sono vyšetření. Součástí našich služeb je také kyslíková terapie. Těšíme se na vás, váš Neurex LG.